Buongiorno mi amici, moje jméno je Fartojo TV a já vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát opět ze hry Minecraft, kostičky a všechno, co chcete. A já to točím, tady ten díl točím hnedka po tom, co jsem dotočil ten první. A vlastně, vy to ještě nevíte, ale už tak pro zopakování, ocitli jsme se na ostrově, kde byly samé stromy, jenom stromy, tak jsme si vykraftili lodě a pluli jsme. Docela dost lodí se mi zničilo, ale vykraftil jsem si nějaký, naštěstí, a objevili jsme tady ten ostrov. Já jsem docela dost si myslel, že to bude dostatečně velký a bude tu vesnice a takhle. Prostě klasický prostě sít, kdy prostě máte různý biomy a všechno a ne jenom ostrovy. To jsem si nedal, že budu mít jenom ostrovy, což to taky je, myslím. A vlastně řekl jsem že na konci, že se vydáme jinam, tak jdeme jinam. Protože tady to očividně není moc dobrý, takže se vydáváme jinam. Druhém ostrůvku. S Bohem ostrůvku, můj milovaný. Tak jo. A znova, že bychom něco počkat, že kdyby to bylo větší, prosím, jak to je větší, já mám totiž možná jeden nápad. No, je to docela velký. Je to docela dost velký lidi, takže že bychom se ubydleli tady, no, možná. OK, lidi, teďka byl střih, protože jsem potřeboval něco vyřídit. Teďka byl střih. A tady je docela taky velký místo, takže možná, že bychom se zabydleli tady, ale jako tam jsou stromy, tady normálně taky trochu, jako jsou tu nějaký stromy, není jich to moc, ale jsou tu. Nejlepší jsou vždycky planiny a hnedka vedle nich les, což je vždycky úplně best. A zkusíme vyšplat nějak se dostat, ne vyšplat, nějak se dostat tady na tu horu. A vlastně ne. Už. No škoda. Ale potřebujeme se nějak dostat nahoru na ten kopec. A to přesně takto. Můj bože. Ovečky. To zní jako plán. Staragdery 2000 od doby Sofie.cz. Sugarcane. Nikdy není dost sugarcaneu. Pokud jste bílá ovce s ranní kávou a velkým modrým, tím, co ovce nemají, a nemá to nikdo, protože nic velké modré. Mluvil jsem o tom. No. Ježíši Kriste. Vyskoč tam. Víš co? Tak je akorát tak někam jinam. O můj bože, plávací ovce. Nejlepší. Tak, ještě tamhle. A pokud objeví nějaký lesy, tak je to hodně dobrý. Mrtvá ovečka. A myslím, že jdou hodně slyšet ty moje klávesy. Takže to je hodně blbý. Hodně blbý je to.
když jdou slyšet add my klávesy. Tamhle je zrovna zimní biom, což je dobrý. Ach jo. Škoda. Škoda, velká škoda, velká to škoda. A jo, to vypadá dobře. Jo, planiny, jo, přesně to chci. Planiny, a ještě k tomu les, prosím, les, jako klasický. Teda, no, klasický, jakoby dubovej. To bylo hodně dobrý. Jo, les. OK, to je dobrý, máme tu. Tady se spojují biomy, to je dobrý. Tak jo. Začíná být noc. Začíná být hodně velká kravička. Tak. Z krávy žádná kůžička. Ale furt lepší než moje babička. Kartodžio 2015. OK. Kravička killer. Cow tripper. No něco prostě, cow něco. Či cow. OK, Ježíši Kriste, mám jenom 4 kůže. Mám na boty. No ty vole, to bude. Botamen. Od dneška mě tak nazývá každej. Botamen. Ne, nenazývejte mě tak, já jsem Fartodžio, ano. To jsem já, Fartodžio, nemusíte se mě bát. Já jsem Fartodžio. Nemusíte se mě vůbec bát, neublížím to. Co nekece, pičo. Takže, bum. A mám skoro zničený můj meč. Takže dobrý, já asi si udělám takový základní něco, kde by jsme žili a myslím, že buď v podzemí, nebo v hoře, když toto je dost malá hora, takže nevím. Ale tak každopádně tohle to je zase velký ostrov. Ale potřebujeme horu, potřebujeme solidně nějakou velkou kopec. OK. A že by. Pustit shift, tak jsem teďka. Já jsem se už úplně loučil se životem, jak jsem viděl, že se to hýbe do té díry úplně. Aha. Konec života. Respawn in 3, 2, 1, bitches. Takže já sedím přepínám FPS. Aha, tak. Semačka F12 místo F2. Tak a nic nepotřebuju, potřebuju kravičku. Já si potřebuji najít vesnici. Hodně velkou vesnici, skáču, nechci skákat, teď chci skákat, skáču. Tak jo, to půjde, neskáč. Tak jo, musíme
najít vesnici. Toto bude hledání vesnice. Jo, tady ty dva díly budou hledací. Ten předchozí a ten první a tady ten. Hledání vesnice, to bude tady ten, a druhé bude hledání místa na žití. Hledání vesnice číslo 1, ne. Kapitán Noé? Jo. A já už vím, jak se budou jmenovat tady ty. Ale to už je hodně daleko od toho, No, jo. To je vážně chtělo vesnici. Jako vážně solidní vesnici. Aby nepršelo. Nesněžilo. Ty kokso. To bude... Tak zkusím přeskákat na druhou stranu. Teď si připadám k Skillwaldu, kde jsem překonával les. Olen level 51. S gliderem jsem to tam švihal přes ten les, jsem ho celý obletěl. Ach jo, tady není nic, tady není jeskyní a... Co se tam nechce? Ty vole. Já jsem se jako úplně... Tady není... Kráva face. Scary mode activated. Já jsem se uhodil, mami. A žeby. Poušť. Ne, není poušť, tady jsem docela dost... Ale to není poušť, takže tady prší. Au. To hodně bolí, jak jsem se bouchnul. Au. No nic. Trocha Mountain Dew to spraví. Tak jo. Tohoto Mountain Dew si šetřím. Protože Mountain Dew je nejlepší Mountain Dew drink na Mountain Dew světě, protože Mountain Dew je nejlepší Mountain Dew. Jo. Už neprší. A to, co dáme si ještě den, ať je to ještě lepší. A přesně za tohle mě jednou vyhodili ze serveru za spam. Já jsem jen chtěl dělat... No nic. Konečně, že by lesy. Isel. Ne, počkej, no. Isel. Sile. Bum. No, tak... Jako není to špatný. Jo, tady si uděláme barák, tady, ne. Ne? Tak ne, no. Bože, co se děje? Vždycky schody jsme si to udělali, protože můžem. Vždycky jsme skočili, protože můžem. Au. Už to vypadá... To vypadá úplně jak ten můj bývalý ostrov. Asi. Ne, to není můj ostrov, to nemůže být můj ostrov. A nevadně, to není můj ostrov, určitě ne. Ty jo?
Asi jsme měli začít něco dělat, co myslíte? Asi jo, no. Au. Nevím, proč jsem řekl au, ale můžu. Tak tady si uděláme barák. Můžem. Přesně tady v tom kopci. Přesně tady. Přesně tady. Začněme. Tady. Tak tady bude vchod. Počkat. Tak trochu to slyším. A to je hlavní, aby jsem to slyšel jenom trochu, protože když něco slyšíte moc, tak můžete být velcí. OK. A jo, to asi písek. Buknutý písek. Ježiši Kriste, to zase bude. To zase bude. No ty jo. Tak jo, dámy a pánové, teďka byl zase střih. To bude stříhací díl. Protože prostě jedna velmi důležitá osoba mě nepřestane otravovat. Ne, není to moje máma, ani můj táta, nikdo z rodiny. Ale prostě mě to takhle nasralo. No nic, budeme těžit. Ještě chvilku a už se fakt naseru. Tak jo. To je takhle a tady od nějak odsud začneme dělat tu. Začneme dělat místnost. Bude to velká místnost. Jo, dobrý. A jak dlouho jak moc můžu kopat? Takhle nějak to bude místnost. Jo, přesně nějak takto velká to bude místnost, ať... Jo, to bude dobrý, takhle hluboká místnost, ale ještě to chce větší rozpětí. Chce to o hodně větší rozpětí. Tak jo. To jsou 3, to je 1, takže ještě 2. Tak. Dobrý. Takhle to stačí a teďka 1, 2, 3, 4. A tak to bude dlouhý ta místnost. Počkat, 4. 3, 4, raz. Už můžu kopat dál? Můžu kopat dál. To je dobrý. No. Tak jo. Tak jo. Ale solidně potřebujeme něco, čím bychom mohli svítit. A musíme natěžit dřevo. Uhlí to je taky určitě někde, ale prostě dřevěný uhlí je lepší než uhlí. Jo. Nevím, proč to kupu takhle symetricky. Symefartodiosky, není to symetricky, je to uhlí. Potřebuji uhlí. Sakra. Uhlí, toto bude vstup do mých dolů. Jo, toto je vstup do mých dolů. Ale už rychle potřebuji něčím svítit, protože už mě to začíná štvát. Potřebujeme něčím svítit, potřebujeme solidně něčím svítit. Tak, dobrý. Tak a rychle si to musíme rozsvítit.
se určitě zase bude někde nějaký rozpětí, že prostě dole bude ještě a no, tady někde bude ještě jedno políčko a to bude víc dalším miliardám, ne? To je dobré. OK, tak jdeme kopat. Vezmeme hlínu. A další uhlí. Skvělé. Máme uhlí. A už jsem se bál, že to je všechno. Tak a tak. No. To je teda něco. Voda. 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 OK. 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 Fakt jde voda. A tam se to rozpívá, takže tak. Ne, ještě víc, já to potřebuju tamhle to dát. Takže tak, dobrý. Tak. To bude na dlouho. To bude hodně na dlouho. Šikli jste proč po takhle velkou místnost to stačí takhle. No to je bohatě stačí. Protože prostě můžu. Co? Jej, se budu s tím poplat. Tak jo. Sem si dáme stýlku. A asi. Pustíme si. Sedneme si like a boss. Tak. Like a boss, like a motherfucking boss. A chce to krumpáče. 2 krumpáče. Tu mám krumpáče. Tak. Doufám, že to ještě dneska dokončíme. Ale tady ten díl je celkem o ničem. Škoda. Ale já to asi ukončím, no. No, dobře se mi krumpáč, takže to víš. Vyspíme se a ukončíme to, sice tento díl byl hodně na nic. Já jsem nebyl na serveru. A mě to odpojilo zase tam. Jsem byl na single playeru. To ne. Cože? No nic, dámy a pánové. Toto je konec. Mountain Dew s vámi a čau. Ty vole.